říkám s maskýma. Bílorva? To je Lucka. Dobrá sestra. Neukazuju. Jsi nevychována nebo co? Ale můžeš být takhle. Víš, a ty mluvíš a ono to jde sešet. Ale chápeš, Petře, že ona má až všude to rozmáhaný. Ty musíš mít copánky. Jak copánky? Ona měla se copánky a měla v tom samé krásky. Jako dva copánky. Už jako, nemáte, nebo jestli vám aspoň modrý triko, ne? A taky je to už blbosti, tak se s nimi natočím. S tím je ještě. Počkej, tak já to vyřeším, takže ti utáhnu tu šálu. Jo. A jako toho... Ty šálu, jakoby... Tak to znáte. Jo, jasně, tohle. Jo. Jo. A můžeme ho vidět, toho papouška? Jasně, proč ne, Lorinko? Lorinko? Já mu říkám. Kde Lorinko? Já mu říkám Lorinko. To je v pohodě, no, jako naučit se to můžete, ale točit se to budeš po obě. Lorinko! Teď to potřebujeme Patrika a tebe víc. Dobře. Tak, všichni je strana jedna. Extrace, že jo, když se vedete spoda, tak tam bude. Protože zkusit tam to, tak se užít, zkusím zase. Jo, že to vlastně přejede. No ale že jako, že osa bude furt takhle. To se znám, jo, jasně, sám. Jasně. No hele, vyběžte od tam. Ne. To v tomhle se je krásný jak, světlo. Jakože od chýše. Cože? V tomhle se krásný světlo. To taková moje kameramanská poznámka, mě vůbec neposlouchej. Tak? Jo, počkej, ty chceš... Tak, zkusíme to bez nahrávání jednou na mikrofon, jo? Tak, akce. Tak, to už si běžte pro perníček. Běžte. Začínej, perníček. Pane, perníček, prosím, pane. Asi perníček. Sakra, já mám hlav. Perníček. Vítejte v naší vesnici, cizinci. Vás sem přivádí. Hledáme místní čarodějnici. Vlatela ne, i moje kamarády do zvířecí podoby. Je daleko, nemůžu být blíž. Jednak stojí už na světle. A jednak prostě tam s tím mikrofonem ne to. Jo. Ta chalupa je úplně... Ti, pojďte sem. Ke mně pojďte. Tak. Až budou tady v pořezu, tak tam naběhnete a budete to. Tak. Můžem? Zkusíme to. Nebo chceš ještě zkoušku? No, ještě jednu zkoušku, jo? Zkoušku. Tak, akce. Perníček! Sakra, já mám hlas. A tady už. Tady to řízneme a potom ten další záběr navážem tadyhle. Kolma ty kameře takhle, jo? Tak, ale abys potom měla ostrý lidi, jo? Jo, tam je automatika. Máme se o něčem povídat? No, ale teďka říkám kamera. To si klidně povídejte. Kamera jede. A vy tam máte taky toho, kolik jste ze Starla, to už tam jakože může klidně v tom... Ty jo, to je dobře. Počkej, to je přes tom záběru. Já vím, ale to, ať si mají co povídat. Poříkat, tak stole, ty brdě, stole. No, něco taky, klidně. Já je to.
říkat prostě jako, tak na stole to vypadáš dobře, ne? Taky, můžeš skládat komplimenty. Tak. Kamera už běží. Všichni připraveni. Pojďte. Akce. Sakra, já mám hlava. Perníček. Nejlepší jste, nejlepší. Jsi bosá? Co když šlápeš na včelu? Perníček. Perníček. Akce. Stop. Počkat. Tohle jsme se nedomluvili. Jste moc daleko. Já potřeba, abyste mluvili tady. Tady potřebujeme jenom pár kroků, ale Lucko, ty, já jsem říkal, že máš přicházet od té chalupy, ne že máš stát v té chalupy. Jenom takhle, no. Tady od technikry. Hele, a vy tady stůjte a koukejte na ně, jak přichází. Jak odejdete, tak už jako, jenom kousek upojím, třeba sem, tak neslyším. No, třeba takhle, abych se tam dostal k někde. Jako došli, víš, ale jsme nešli a najednou závěrek stojí. Chceme mít pokračování. Jo, jako kousek. Když se dostaneš, Když jenom Vojtěch, já jsem se zvládám. Pak tě malovanou klapku. Ne. To už můžeš dělat sama od sebe. Ne. Nedám ti žádný perník. No to já nevím, kde máš hadr křídu. Tady mám. Všichni ticho, kromě perníčků. Perník. Kamera. Perník. Kamera jede. Klapka. Perníčkujte. Perníček. Akce. Perníček. Někdo se mi jde? Perníček. Vítejte v naší vesnici, cizinci. Co vás sem přivádí? No, hledáme místní čarodějnice. Zaklala mě i mé kamarády do zvířecí podoby. Ale vždyť ty už nejsi kočka. Jdu pořád natáčet. Hrníček. Vítejte v naší vesnici. Co vás sem přivádí? Zaklala mě i mé kamarády. Ale vždyť ty už nejsi kočka. Čarodějnici říkáš? A že zaklíná děti říkáš? A jak si mám být jistá, že vy dva jste jí tohové? Šílenci! Tohle role vám sedne, co? To je naprosto ideální. Tak, hrníček. Tak, kamera. A pak utíkáte tam, jo? Kamera jede. Klapka. Ne, kamera nejede. To jedem. Kamera nejede. Kamera nejede. Ještě nejede? Tak počkejte. No, to trvá, než nastartuje. Když se to bliká, tak... Už jede. Až poběží číslo, jo? Už jede. Klapka. Tak, a akce. Tam nemáte bejt. Akce. Já tady mám. Stop. Ty nemůžeš koukat do kamery.
Ty jsi zády ke kameře, ty si vůbec neuvěřuješ, jestli tam ta kamera je. A já nevěděla, jestli mám jít. Kde ne? Když řeknu akce, tak ano, máš jít. Děti zpátky. Děti zpátky, ano, klapka právě. Se přečísluje, výborně. Pohodila jsi ten princip, šikovná. Mě ta, já tam mám toho zvukaře. Dané! Stopla jsi to? Jo. No, tak to ale musíš jako, říct, že jak, tam máš zvukaře. Jak moc? Úplně celýho skoro. A teďka tam jsem? Ne, teďka Dané. Teďka tam máš jenom hlavu, dobrý. Šikovná. Akorát počkej. Nevidím. Jak tam můžu jít? Akce. Byla hrozně světlá ta Anička. Opomzlen. Dobře, věřím to. Jo, to pokračuje nám se, že to jenom zvláště. Hrozně světlá byla Anička. Staneček úplně zvlášť. Tam nemůžeš chodit takhle. Ne, my si tě potom zvlášť ale teďka pokračujeme. Jo, hele, holky, netancujte na světle, tancujte ve stínu. Tady? Ve stínu, co to bylo normálně. Ve stínu, jasně. Ukaž. Tam je tam. A normálně oni pak teda musí přiběhnout. No tak já se přesunám. Takové díky. Ty mi dáš? Ne, nedáme mi ozdobu. Klapka doprava. Klapka doprava. Ne dolů, doprava. Klapka doprava. Dále, ahoj. Čau. Ahoj. Srdíš. A to je mi to lezlo. A co? Klapka je špatně. Jo, dobře. Ne, foukat. Tanec. Že vytáhnou kluk. Mě už taky. Ne, vytahuj. Já ahoj. Ne, vytahuj. A on to je slyšet. Není. Tady nefouká. Je. Míšo, pryč ze záběru, seš už. Oni tady drhli ze záběru, Míšo. Přiběhnout. Míšo. Čau. Já nemám. Kamera tě má ráda. Nedá. Že jo? Začíná nám foukat. Ne. Že by vosa na mě vletěla. Ne, ne. Já ale někdo po mně hází něco. Já nic. Ale fakt. Ono to není jako tentokrát. Já se držel, což já bych... Tak. Míšo. Tak. Míšo. A po jsme začali se... No, přesně. Teď nebudete utíkat. Ne, ne. Ale pojdete a jenom budete koukat na to, jak holky tancujou. Pane. Pak zase začnete křičet prníček, prníček. A ty tady máš. Dolu ani. Prníček, pane slečno, prníček. Dolu. Já teďka slyším tamhle. Dolu. Co? Nikče má perníček, prosím, perníček. A ty máš perníček, pane, slečno, perníček. Slečno, vy paní kyskou. Perníček, pane, slečno, perníček. Já perníček, takhle bude. Perníček, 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 perníček. Ještě si chvilku hrát. Možná vám můžu pomoct. Pojďte se mnou. Stop. Teď tam byl vidět ten zase. Takže to zkažený, že? Na konci záběru, tak to nevadí, že? Je to zkažený, jak oni šli jenom. Ale kdo to na začátku mluvil, to jsi mluvil ty? No ty se k tomu něco žvanil. Jo, no. Ne, to byl Fiška. Prostě bylo ticho, do toho jenom. Jaký ne, jo? Pali, man. Jo, to je. Tam už točíš? Zajde do furt? Ne. Kamera, klapka, klapko, kde jsi zase? Nezdrhej nikam. Ale i s klapkou. Že cítí, jo, já musím jít potom. Mám to zimní? Na dvojku? Točila jsi tam něco nebo ne? Jo, hrozný kousek. Mám to zimní na dvojku. Tak to neměň, jestli to je v podstatě si nic nezahrálo ani tak. Tak.
Tak, kamero, ty si naměř klopku, abys ji viděla. Klopku si zase zabiješ. Vidíš ji tam? Každou noc v mých snech. Pro tebe dole. Tam. Cítím tě. No super. Kamera. Kamera jede. Klapka. Akce. Tenhle talisman vás zavede přímo k čarodějnici, ať už je v jakékoliv podobě. Já s vámi dál jít nemohu. Ale už jste velmi blízko. Děkuji, Vílo. V čarodějnici. Pro perníček. Perníček. Vy dva musíte ještě počkat, ale už brzy dostanete něco lepšího než je perníček. Tak my už půjdeme. Děkujeme za všechno. Hele, a nevadilo by ti, kdybych s tebou už dál nešla? Teď to máš jen kousek a můj vlastně také potřebuje. Bůh ví, co se tam teď děje. Máme tam onivého, agresivního mužička. A tobě už nevadí? No a tobě nevadí, že jsi o nějakých 100 let starší? Ne, proč by mě to vadilo. Aspoň si můžu konečně vyřídit občanku. No. Tak dobře. Vrať se do svého lesa. Já snad s tímhle talismanem už trefím. Mějte se moc hezky, Víly. Hodně štěstí, Patriku. Klapka. Akce. Tak my teda vyrazíme. Díky za všechno. Hele, a nevadilo by ti, kdyby s tebou už dál nešla? Teď to máš jen kousek. A můj lesníš také potřebuje. No. Bůh ale... ví, co se tam to děje. Máme tam agresivního onivého mužička. No a tobě nevadí, že jsi o nějakých 100 let starší? Ne, protože by mě to vadilo. Aspoň si můžu konečně vyřídit občanku. Tak jo. Tak se vrať do svého lesa. Já snad s tímhle talismanem nezabloudím. Mějte se moc hezky, Víle. Hodně štěstí, Patriku. Stop. Dobrý nebo špatný? Ještě jednou. Ach jo. No, teď to je tvoje práce, za to jsi placená, tak prosím tě, Matěj. No, jistě, za to dostávám jen 2 koruny, co? No, jestli budeš takhle mrmlat, tak ne. Takový mám velký nádra, že na tom drží talisman. No, no, spíš ne. Nahoru? Já nevím. To si tě zdiriguje kamera, já nevím, proč se... To je druh. Tak to tož druhou rukou. Už je tady strašně však teď už jdem na obě, tak už to dotočíme. Nahoru. Víte, co je dneska kvěl? Nevím, a když mám otočit, tady když jde do lesa. Tady jde do lesa. Tak. Má technika. Když jde do lesa. Zajde se pesu, má točit, když jde do lesa. To vezmem z toho celku. Nebo jestli má točit Vílu. Protože když to vezmu, to vezmu. Tak já budu točit Vílu, jo? Toč Aničku, no. A nemusíš tím ani někam odjíždět, prostě jenom... Já jsem připraven. Já taky. Kamera. Jede. Klapka. Akce. Tak my teda vyrazíme. Díky za všechno. Hele, a nevadilo by ti, kdybych s tebou už dál nešla? Ten je to máš jen kousek. A můj lesníš také potřebuje. Bůh ví, co se tam teď děje. Máme tam agresivního ohnivého mužička. Tobě nevadí, že jsi o nějakých 100 let starší? Ne, proč by mě to vadilo? Aspoň si konečně můžu vyřídit občanku. Tak, se vrať do svého lesa. Já snad s tímhle talismanem nezabloudím. Tak jo, mějte se moc hezky, Víly. Hodně štěstí, Patriku. Díky, Víly. Stop. Dobrý. Hodně důležitý. Díky, Víly. To je přesně, jsi to řekl, jak včera. To je naši, že? Nemusíme zúroznout. Jaký číslo? Kolik je Míšo, prosím tě? Tohle asi dobrý. No tak kolik? Jsi hrubák. Čtyři. Tak potřebujeme ještě perníčky. Mám řepínek. No a? Potřebujeme perníčky. No, hele, krmení. Ne, nepotřebujeme už nic. Tak tady v té scéně ne. Takže 5-1-1.
jsme skončili? Tak, teď potřebuju laža, aby odcházel do lesa a perníčky, jak ho stopujou. Bažino, proč to nejdeš tudy? To je krásné sucho. Sakra. Aha, bažina, taky zajímavé. Nebo co to je? Dobrý, už jsem z bažiny. Koukej, nechceš si tam třeba sednout? Sakra, tady je těch mravenců hodně. Lucko, nechceš si tam sednout? No jasně, ráda. Ty si popadni klapku a máme. Já to nebudu dělat. Tak klapka píše 1/1 No, já to nebudu. Dobrý, super. Já to mám dobrý, jsem au. Na kameni. Jau. Ale jako výlí taneček dobrý, ale už toho nech. Chceš jednu batu? Nechci, to mě nepomůže. No ty máš stejně plnou mravenců, to už teďka mě nechtěl. Ne, to přejde blízko. A oni koušou, že jo? Ne, Lucko. Ne, nekoušou, už se neslapneš. Ty jsou červený. Ty vo, takový hyno tady u tebe. Mám, já chci taky na kámen. Lucko, ohní! To je divný. Všechno jsou tady i Mike, že nevidím červený. Tak hele, kamera tady odsáž. Jako zelená sousnika, to je jasný, ale Apple... Tady jsme zakláněni. Už jsi pryč. Tak, ale slunce jde odsáž. Hej, tak to. Já ti odřu, že pořád chodíš bosá. Ale já jsem myslela, že chvíli mají být bosy, tak jsem si vzala prostě boty. Tak, dobrý. No. To napíšu. Já můžu být mraveniště do mravenců. Ty jsi v mraveništi. Nejsem. No tady jsou všude mravenci. Tam je totiž no, vlastně mraveniště. Jsme všichni v mraveništi hlavně. A tam je celý velký mraveniště. To je taky mraveniště. To je to jedno samý, ale tady všude. Jo, ty to strašně velký. A proč zrovna jdem sem, ty tam taky? Lago jedna věta, Anička dvě věty, Lago jedna věta, Boce. Pokud to nemusíme přetáčet, tak jdem odsaď. Je ti pryč už. Doufám, že zajde točí, protože... Ty jsi v mravení! Ano, je to velmi zajímavý. Ty ale vtázka, až budem natáčet, tak nebudeš řvát, že ne? Ty ty radši půjdu. Pohodě, pohodě. Ale nemůžu, Tásko, nemůžeš se říct, že to no, nemůžu. Ty třeba udále, no. Tásko, máš asi nějakého na záda a za krku. Lago ti je tam hází. Ne, oni totiž to... Ty mrtvý, nebo jsou mrtvý. Fakt. Tak já jdu sama. Tak čau. Ahoj. Můžeš na nás počkat v lese. No, klidně. Najdi si nějaký pěkný mraveniště a tam počkej. Běž. Jo, já jdu pryč, protože tady nemám být. Jo, tak, a já s tím kam. Tak, Lucku, taky ne... Ty mravenci do mě požadla za pomoc. Mámi, skoro, že tady nejseš. Prosím, pryč. Mámi, dělej. Dobrý. A do vody. Vezme, já tady, že jo? Jo, mě pokusali pobačky. Je příjemná voda? Jo. A jsou tam mravenci? Dělej, my schováme, já Lucko na záda. Nikde nemáš, já teď mi spadlo z hlavy. Máš ho za krkem, tamhle. No, já jsi doma. Nemáš tam žádný hlavy. Ale co máš tam na triky, to černý? Prosím tě, nestrašný. Strašně ledový. Teď se za kolik máš tam na telefon? Nevím. Jo, asi necelý 3000. Ani 3000 nic stalo. Ušetřil jsem. 2500 jsem dostal od rodičů. Na podstatní jsem si přispěl. Když přemýšlím, že bych si koupila, no, když je právě, krása. Přijde takový, jako, že tam telefon je stejný. No.
A kolik máš kasičky? Chci chodku a zvyknu si to prostě. Tady ty pudlerovi na tohle nejsem zvyklý. Já mám 0 v kasičce. Já jsem vždycky nějaký peníze, jakože to, jakože takhle, když potřeba dělám někde dobrovolně, tak trošku, ale já to vždycky hned utratím, protože mám pocit, že tohle určitě nutně potřebuju a vždycky si něco koupím. A pak zjistím, že to nepotřebuju. Ale hele, víla, hned tancuje. Nebo kupuju provodka. To prči, to je ledový, maminko, smotá, boží mě. Maminko, svatá, boží. Já nevím, to kvám to, ale ledový to je jak hrom. To ne, to ne. Do police. Hrom do police. Koukej. Odešla ti klapka, dvě. Proč odešla? To je blbá. To je z toho má dost, tak ledový. Aha. Vlezli jsme tam a najednou si tam já mraveniště. No to byla hrůza. Asi mě pokusil pět mravenců. To byla nejhorší můj zážitek, co jsem mohla dřív zážit, jo. Co je? No to hrozný. To je strašný. Pět mravenců, bože. Všichni lechtali najednou, to tak bolí. Tak to je všechno. Tak můžem, nebo ne? Je, že by mě to s tou žábou. Hele, jde skočit spát. Jde. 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 Chvíli, prosím, na skénu. Kolika to je? Ale klopku, ty nám tam neklapej. Nebyl některý z těch kamarádů náhodou žirafa? Já vám ukážu šapku. Kamera bych si měla zkoušet, jak to bylo, jak by to zdobírala. Míšo, kamera už to bylo jako takhle s klapkou, no? To bylo takhle, tam to teda přímo? To už ne. No jasně, tohle. Miky. No. Tam. Papoušek, ještě no. No, můžeme ho vidět, toho papouška? Tak tam, chvíli běž a povědět si tam s ní, ale odnesí tam, jo. Jestli bude chtít. Já mu říkám Lorinka. Jo, já mu říkám Lorinka, akorát se vždycky kvůli tomu trochu vsteká. Za prvé, nejsem žádná Lorinka a za druhý čau Patriku, jak to jde? Nevím, jak se ale dostat k čarodějnici, ale cítím, že už jsme blízko. Kameru? Mikrofon. Jak já dnes půjdu domů, ne? Nebo mikrofon nízko? Nízko, no. Já vím. Takže tak. Už to brzo skončí, slibuju. No. Lorinko, běž se připravit, budeme odesílat. Hurá! Hurá! Ale nejsem Lorinka. Ale nejsem Lorinka. Tak děkujeme, Vílo číslo 2. Pojďte ven. Ty točíš? Co si to vůbec dovoluješ? Za s Nikolasem. Co s ním je? Včera jsem přišli. Myš už je doma. A papoušek ne? Ne. Můžu vždycky poslat jenom jedno dítě za den, je to strašně složitý kouzlo a dělá se při západu slunce. Lektvary, muži nožičky, blablabla, blablabla, ranní rosa, blablabla, co? Vždy to znáte. No jasně, tohle. No. No. A můžeme ho vidět, toho papouška? Jo jasně, proč ne? Lorinko! Lorinko! No. Přijde. Tak, Miky, ty si to dobře, já tam odsaď přilečíš, potom ještě až... Počkej, kam přiletí on? Běž se tam připravit. Žádný ach jo, běž se tam připravit. Tak, kamera. Já jsem klapko. Prase. Já jsem klapko. Ještě ne, ještě to ne. No, ty tam budeš čekat za dlouho, dokud nepřestane tady ten tajterlík. A až přestane, tak točí. A potom najednou nezáleží. Zatím sedím. A potom do záběru. Už jsme málem neměli čím.
A tak si myslím, to je ten kandelábr prostě z vypínače. A i obdrž. Ne. No. Tak. Kamera. Připrav si tam klapku, prosím. No však jo. Běž trošku dál. Klapka. Akce. Prosím tě, bílo číslo 2. Co jsou ty místní lidi zač? Vy jste je nepoznali? To jsou Jeníček s Mařenkou. Ta vaše čarodějnice jim dala perníka. Od té doby nemluví o ničem jiném. Pořád se dožadují perníčku. Fá, vůbec tak nevypadají. Pouška? Jo, jasně. Ladinko! Já mu říkám Ladinko, akorát se přijde. Za prvé, já nejsem žádná hovorníka. Za druhé, čau Patriku, jak to jde? Tak to klidně zvedni. Klapka. Ký vyzýval? Ta vaše čarodějnice jim dala perník a od té doby nemluví o ničem jiném, pořád se jenom dožadujou perníčku. Fakt, vůbec tak nevypadají. No jo, dlouho neměli perníč. Nebyl některý z tvých kamarádů náhodou žirafa? Ne, to ne. Aha, to je škoda. A neměl někdo z nich 8 nohou nebo sosáček? Ne. Tak já nevím. A co třeba myš nebo papoušek? No jo, teď to je Tereza z Nikola. Zaden. Je to strašně složité kouzlo, dělá se při západu slunce. Lektvary, muži nožičky, bla, raní rosa, bla, však to znáte. Jo, jasně. Ale nejsem žádná lorinka. Tady. Všechno je ta část, kde on je tady, tak jako už je minimum detail. A ještě k tomu tam zve řeza. Míšo, kde končí záběr? No už to není. Nevím, kde najít čarodějnici, ale cítím, že už jsme blízko. Heč, já jdu vynes domů. Brzy už bude konec, slibuji. Lorinko, běž se připravit, budeme odesílat. Už to brzy skončí. Lorinko, připrav se, budeme odesílat. Hurá, ale nejsem žádná Lorinka. Dneska domů. Stop. Tak, kolikátka a je tam?